Nazdar bandu, já jsem Steak, vítám vás u nových 20 faktů a dneska se podíváme na úplný idioty v práci. Ne vždycky máte úplně top den, kdy vám to v práci jde od ruky a na ty nejhorší případy se právě teďka podíváme. Jdeme na to. Není nad pořádnou bezpečnost práce. Kámo, chlapi si vždycky poradí, vole, i když mají krátký štafle. To si děláš prdel, ty vole. Takhle, zajímalo by mě, jak to losovali, jestli ten, kdo se vytáhne kratší sirku. Nicméně, pokud je tomu v bílém triku přes 30, tak si myslím, že se druhý den nehnul. Si říkám, jestli bych to zvládl taky, protože jako na zádech, když jsem byl předkloněný, mi ještě nikdo nikdy nestal. Což je teda asi dobře. Tady k tomu mám jenom dvě otázky. Za prvý, který dement tam naskládal to dřevo? A za druhý, ten řidič, co to fotí, nikdy neviděl film Nezvratný osud? Kámo, ta druhá kláda tam úplně jen tak jako visí. Tohle je každou chvíli jo, úplně strašný malér. No mě ten film Nezvratný osud teda poznamenal tak, že kdykoliv jedu za kamionem, který veze dříví, tak se ho snažím co nejdřív předjet. Tady mi něco nevychází. Ten řidič musí být docela slušný optimista, když si takhle debilně naloží cihly a pak si vezme ten jeden provázek, takhle to obmotá a řekne, je to dobrý, když bych náhodou ve velké rychlosti najel na retarder, tak ty cihly se ani nehnou. Zase říkám, že tohle by mohl být dobrý plot twist třeba na další díl Nezvratného osudu. Protože mi neříkej, vole, že když vlastně zatočíš, tak se ti cihly nevysypou. To musíš mít zase v nějaký korbě naložený, ne? Tady někdo evidentně nenávidí cyklisty. I když jim touhletou cedulí vlastně píše, dejte cyklistům prostor. Možná ti myslel na silnici, aby je pak srazilo auto. Zas na druhou stranu se dívám, kam jinam bys to chtěl dát, když třeba ta tráva je soukromý pozemek. Jo, já už to vidím, vole. Proto to tam je. Ono vzadu na té fotce můžete vidět, že v tom pruhu pro cyklisty jede auto. Tak možná proto, ty vole. Ok, tak chápu, jestli na cyklostezce jezdí auta, možná je lepší tam dát tuhle tu ceduli a ty cyklisti si to nějak objedou. Ok, beru zpátky. Týpek, co dělal tuhle tu silnici, nemá rád cyklisty. No tak kámo, za boha by mě na tuhle tu cyklostezku nikdo nedostal. Díky tomu zábradlí to možná trošičku vypadá, že ty cyklisty opravdu nikdo nemá rád, protože je to udělaný tak, aby se nedostali dovnitř. A tam ať si klidně do té řeky popadají. Tohle plameňáka mám doma. Akorát jsem nikdy neskoušel si dokáže udržet pití. No, tady znám odpověď. To jsem si fakt myslel, že to zvládne, no. Kámo, já to musím doma zkusit, já tomu nevěřím. Dyť je to kupovaný zvyšek, to přece musí fungovat. Jak vidíte, i budovy mají city a občas se potřebují na rameni druhé budovy vyplakat. No ale teď vážně, nechtěl bych být v ten moment v tomhle tom baráku. Ty krásovole. Vem si, že seš třeba v obýváku nebo na hajzlu a najednou se to začne tak divně třást a za pár vteřin sedíš takhle a celý barák je spadlej na jinou budovu. No to je jak to staví? Ty vole. Počkej vole, reálně mě zajímá, v jakém je to městě, abych se mu vyhnul. Protože tady to Airbnbčko asi bude trošičku levnější a má to svůj důvod. A pak za druhý mě tady zajímá, co dělali s tím barákem, vole. Jestli se to snažili narovnat, doufám, že ne. Nebo jestli to ničili, bořili ze zhora, nebo vlastně, co s tím uděláš prostě. Protože evidentně je to v hodně obydlený části a ten barák jen tak nestrhneš. On se strhne sám. No jako rampa na nejetí tam je, tak na co si chceš stěžovat? Já si myslím, jestli v rámci úspory místa to není nějaký freestyleový hřiště pro handicapovaný. Opravdu by mě zajímalo, kterýho umělce tohle to napadlo, nebo jak moc člověk na vozejku ublížil tomu, kdo tam maloval tu značku. Hele, já to říkám furt, důležitý je hlavně umět si poradit. Když ti prostě chybí normální štafle, no tak si je udělej. Možná lepší tohle než to, co už jsem kolikrát viděl, že ty lidi stojí na různých provizorních lešeních, které jsou dělané z různých dřev a kýblů a takovýhlech věcí. Nicméně tohle je určitě o zlomení nohy. Tak tohle je boží, ty vole. Ježíši, tak sraní pro extroverty. A ne, když potřebuješ svoje vlastní publikum. Zas na druhou stranu, není čas ztrácet čas, takže když máš třeba přednášku ve škole a ten profesor si potřebuje odskočit, tak během toho může normálně učit. Kámo, co to je tohle? Za prvý, OK, beru to tak, že by to mohl být třeba sklad jenom pro židle, když bychom vzali, že to není učebna, ale i tak, kdo potřebuje takhle velký záchod? To je první záchod, kde když sedíš, tak tam opravdu uděláš dobrou ozvěnu. Vem si, že někdo prodává byt a řekne ti, no je to 4KK plus K. Jo, co znamená to plus K? No, další kadírna. Nebo trapný. Já se na tohle prostě nemůžu vynadívat. Až budu jednou stavět dům, takhle to tam přesně chci. Vole, tak jasně, že to bude těžký, když se to snaží držet na péru, vole. Ježíš, mě tady napadá takových vtipů, za který by mě podle mě možná smazali celý YouTube. Ne, já to nechci říkat, vole. Ale jo, hovno, já to řeknu, vole. Myslíte, že kdyby ten náklad byl menší, takže by se dotkli? Ježiši. No zase na druhou, co by ne, já už jsem viděl týpka, jak si do ní strká vosu. Ježiš, na co to kouká? Já se omlouvám, ale tohle na vás prostě občas vyskočí, když prolejzáte různé stránky. Proč se tady v Bobhaju tohle je hrozný? Jaký je vůbec rekord, když něco nesete na pindě, broj?
No Nikos teďka udělal rekord v obývání stromu, tak já si myslím, že bych mohl zkusit tohle, ne? No tak sem by mě opravdu nikdo nedostal. Vemte si, že to máte jenom hlínu, takhle to tam hloubíte a nahoře máte bagr a pod ním normálně pracují lidi, kteří se evidentně v něčem brodí, protože tam ani nemají celý nohy. Hele, já mám jako věci v bucket listu a pak tam nějaký věci nemám. Třeba, že bagr nechce vidět ze spoda. To jsem tam teda přidal teď, ale myslím, že si to tam dáme asi všichni. No tak to si děláš prdel, ne? Tohle je jiný umělec. Kámo, to prostě v práci kurva nemáte dlouhý žebříky. Ty, to si děláš kozy. Takhle, mě by zajímalo, jestli to v té práci už má najetý, protože máš tam určitý množství těch palet a ještě na to si dáš další náklad, na který si stoupneš. To neuděláš náhodou, to musíš mít vozkoušený, vole. Takže to nedělá poprvý. Mně se úplně líbí ten moment, když tam nováček přijde do té práce a on mu říká, hele, až budeš mít ty lampy tamhle u toho Lidlu, tak tamhle máme 20 palet, ty si tam naskládej, na to si ještě hoď tamhle tu bednu, obvaž to strečkou a potom s tím normálně vyjeď a můžeš upravovat lampy. Jo a helmu, na tu se vysér. Asi bych z téhle své práce šel pryč. Jestli takhle serou na bezpečnost, nechce vidět, tak opravuju vysoký napětí. Já to vole nechápu tohleto, proč to někdo dělá dobrovolně? A že to nikomu nepřijde divný, ty vole. Že prostě ty se chceš ponořit do nějakého kanálu a borec ti řekne, jo, já ti podržím kotníky. A ty s tím souhlasíš. A řekneš, jo, to je v pohodě, vole, klidně mi je podrž. A on jako těma pracovníma rukavicema ti to může kdykoliv uklouznout a on po palici, vole, spadne do nějakého skurveného kanálu, kde jsou hovna, je tam voda. A utopíš se tam. A ten druhý jenom drží a řekne, ups. Tak jsou to magoři tohle. To je Amerika, vole, určitě, no jasně, speed limit 30. Vtf. Zas na druhou stranu chápu, oni tam nemají pojištění, takže pokud bys měl do toho spadnout, tak možná lepší umřít, než pak platit účty za nemocnici. Tohle je skvělá reklama. Já bych tam možná radši tu Scarlett Johansson, akorát nevím, jestli bych se pak vyčůral. To mi nevychádza. Mám otázku, na tenhle ten problém byste zavolali instalatéra nebo elektrikáře? Můžete mi to napsat do komentářů. Kamo, co uděláš tak špatně, že ti ze zásuvky teče voda. Ne, já jsem tam jako reálně, vole. Vem si, že tam máš zásuvku a najednou ti z ní začne týct voda. Jak je to možný? Život před tebe dává výzvy a měl bys se přijmout. Kámo, já bych na vozejku, tak tohle to reálně vyzkouším, protože hele, vole, upřímně, co horšího se ti může stát, vole. To je hodně černý humor. No ale jako, když se dole rozsekáš, vole, co, skončíš na vozejku, když už tam seš? Stydím za tenhle ten vtip. Vem si, že ten řidič prostě dělá. Uí! Kámo, já bych řidička, možná bych i chtěl, aby se mi tohle se někdy stalo. To musí být adrenalin jak prase, když si zapomeneš vyháknout kontejner, sedíš si v tom kamionu a najednou se začneš zvedat. A já mám tady dotaz jeden, někdo to musí obsluhovat ten jeřáb. Toto tomu jeřábníkovi nepřišlo divný, když byl třeba nevím, v 6 metrech, že za sebou táhne kamion? A co máš udělat teďka, no tak... No položit ho, vole, co bys měl dělat teďka asi? Hele, já vím, že mě sleduje dost kamionáků. Stává se to, já neříkám, že běžně, jo, ale stává se to určitě. Neříkejte mi, že se to nikomu z českých kamionáků nestalo. Vy určitě znáte nějaký historky, že mi prostě neříkejte, že tenhle ten týpek byl první. Tady si někdo nespočítal vejšku. Tohle se bude asi drahý, kámo. Každopádně asi bych nebyl úplně nadšený, kdybych spěchal do práce a stalo se to přímo přede mnou. Pokud si myslíš, že máš v práci blbej den, tak se podívej na tuhletu fotku a uvědom si, že někdo to musel uklízet. A kámo, to uklízíš jako krumpáčem nebo plamenometem. Jak se ti tohleto vůbec stane? To v tom měl jako piva, který vybouchly tím, že byli v mrazáku, nebo tam někde teče nějaký potrubí, možná ze záchodu. Měl jsi jednu práci, vole, a posral jsi to. Jsem nevěděl, že Starbucks má nástupiště 9:15. Já bych se ale nedivil, kdyby tam někdo vjel, protože jestli je tohleto v Americe a někdo do toho narazí autem, tak by je pak mohl kvůli těm cedulím docela dobře žalovat. Někdo opravdu nenávidí děti. Myslíte, že tam tuhleto skluzavku udělal Pennywise, aby to měl mnohem jednodušší? Kámo, vem si, že jsi rodič a přivedeš děti na tohleto hřiště. Každopádně na druhou stranu, pokud je fakt serou, tak bys od nich mohl mít na chvíli pokoj. Taky to, když seš ten rodič, se furt na telefonu a říkáš si, kurva, přišli jsme sem tak před půl hodinou a je tu nějaký moc velký klid. Tohle někdo dělá na schvál? Počkej, to si děláš prdel, ne? To opravdu nikomu nepřišlo divný, když ten malíř začal kolem toho umyvadla dělat Supermanův rozkrok. Zas na druhou stranu je fajn si to udělat dobrý s mužem z oceli. Tohle hrozný, ty vole. No, neříkej mi, vole, že tohle to není na schvál. Děkujeme, že pracujete bezpečně a tam o to opřená ještěrka, která by the way, když si všimnete, je dost z boku odřená. Borec má celkem kliku, že netrefil tu televizi, jinak by to měl ještě dražší. Každopádně zajímá mě, co tady musel dělat, že skončil takhle. Tak jo, bando, já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Pokud jo, budu muset rád, když tady hodíte lajčisko, takhle tam prostě pleskni. Pleskni ho tam, kámo. Díky. Tady se určitě můžete podívat na další videjka a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.